Dnešního dne v ranních hodinách došlo v Plzni v jednom z bytových domů k fyzickému napadení 46-leté ženy, která na místě bohužel zraněním podlehla. Pachatel následně z místa utekl. Policisté po něm nyní intenzivně pátrají. Podezřelým z vraždy vlastní matky je z vězení nedávno propuštěný Dino Nemeth. Měří asi 180 cm, je zdánlivého stáří 25 až 27 let. Muž je agresivní, v žádném případě se jej sami nesnažte zadržet. V případě, že víte o hledaném muži nějaké informace, tyto prosím neprodleně předejte na nejbližší obvodní oddělení policie anebo zavolejte na bezplatnou linku 158. Jo, tak jo.